Zdravíčko, v minulém díle jsme si, co jsme to udělali, zapojil jsem chlazení k motoru, aby byl chlazen vodou a nepřehříval se u lomu, u kvary. A dnes můžete vidět výsledky. Sežralo to tolik lávy, tady ještě zůstala a již je vykopáno 9x9 díra. Můžeme se podívat na výsledek. Tady je teda díra 9x9 až na bedrock. Akorát tady tu část dokopat nemuselo. Tady vlastně, protože tady to narazilo na trhlinu. Teďka využívám toho featherfallu, že padám pomalu. Takže částečně jsem se prokopal do trhliny a ještě to pokračuje a tady to skončilo na bedrocku. S tím, že pod bedrock, přestože tady by se dalo ještě kopat, tak ono to pod bedrock se neprokope, jak tam vlastně nad tím je kostka, tak au, teď mi to bude ubližovat a nestihnu, kyslík, šupej. Tak, tady to nebezpečně veze k lávě, takže to je výsledek těžby, no tak, vylez tam. Jsem tady dal různě torčky do výklenků, když se můžu nadýchnout před cestou vzhůru naposledy, tak. A podíváme se do beden na zisky. Takže tady jsme si udělali tu třídičku a tady jsou cobblestone a takové ty stavební věci takzvaně. A tady jsou ty ostatní plus mramor, který jsem dal tady, takže natěžilo to nějaký obsidian, redstony, železo nějaké, no klasika, nic extra, 5-8 a i inkseky od squidů, kteří tam zahynuli bídně. Takže to by bylo vlastně hotovo. Já teďka rozkopnu ten samotné kvary a to celé zmizí, ta konstrukce kolem. Jo, šup, a je prázdno, zůstala tu jenom díra. A kvory si budu chtít přenést jinam. Trubky si vezmu. Aha, to jsem toho moc nepokopal. Ale palicí to jde hezky. Takže tohle všechno vezmu. Čerpadlo taky, tak, aby nespadlo do lávy, doufám. Wow, tak, jedno čerpadlo, druhé čerpadlo, a tady zůstala. Někdy zmizí, někdy ne, po něm ta soska. Soska na soska, tak a tohle rozbíjet nechci, protože je v tom láva, a tu bych přišel, takže si dovolím přidat zase do systému další ukázku z dalšího módu a to je mod, který se jmenuje Jabba a ten přináší takovou chytrou věc zvanou Dolly nebo rudla česky, je to takový ten vozík, na kterém se ve skladu vozí ne palety, ale bedny většinou a ten umožňuje takovou věc, že se dá vzít věc, která by jinak vzít nešla. Hlavně tady u těch beden. Já můžu vzít bednu, klik, vzal jsem bednu, nic z ní nevypadlo, mám ji tady, doly. Jo, je tam napsáno, že chest, že obsahuje bednu. Dalo mi to slowness a mining fatigue, takže se teď pohybuju pomalu, když to mám. Ale můžu celou bednu přenést, vezmu si obě bedny hezky. Tak a můžu je přenést tak, jak jsou v celku někam a zase položit. A když mám knapsak, tak navíc můžu udělat to, že si dám ty dolíky do knapsaku. Ale slowness a mining fatigue se nepočítá. Jenom když to máte přímo v hotbaru nebo v inventáři, ale do knapsaku, když se to schová, tak ta penalta za to, že přesouvám, se nepočítá. Vezmu si ještě zbývající trubky. Spadla nějaká i tam. Snad ne.
Tak. Takže jsem to tady po sobě uklidil. No a stejně tak doufám, že půjde vzít ten motor a přenést i s tou lávou, která je v něm. Zatím tedy si odnesu ty bedny do základny, na základnu, natěžené suroviny. A pak se sem vrátím ještě pro ten motor. Abych vás nezdržoval, tak se tam teleportnu pomocí waypointu, co jsou na mapě. Tak se hodím na základnu. Vytáhnu si ty dolíky zpět, akorát už nevím, ve kterém bylo co. A můžu je klidně, bedny můžou být vedle sebe, nemůžou. Aha, tak dáme jednu tady, druhou tady, jestli spojím ty, které k sobě nepatří, tak tam bude podivný obsah. Tak jo, bedny jsou zpět, když otevřu, tak je to v nich všechno původním obsahem. Takže to je krása toho, co umí ta doli věc. Tak, teďka mám trubky, vezmu si trubky všechny pro jistotu, nevím, kolik jich můžu potřebovat, vezmu si levry a motory, všechno pro jistotu, takhle, a klíč na otáčení věcí a čestku, výborně, o to mi šlo. A to by mi mohlo stačit. OK. A co to chci? A totiž chci... No, uvidíme, povíme si. Máme lávu. Tak jo, jdeme to zkusit. Tak, teď jdu zpátky teda zase. Zase k tomu motoru. Zkusím ho vzít a přesunem se na těžbu jinam. Chtěl bych ukázat, jak se těží z jiné plochy, než je těch standardních 9x9. Jak ukázat té query, že chcete vykopat větší díru. Než tam dojdu, tak konečně jsem si vzpomněl na věc, na kterou věčně zapomínám, což je špatně. Totiž, možná jste si všimli, že mám na kanále nové záhlaví. Obrázek hezký. A ten mi dělal človíček, který si říká Tronsk. Není to Preytron SK, ale Tronsk. A má nový kanál, kde posílá videa, který uvedu do popisky. Takže se tam zajděte podívat. A děkuji mu ještě jednou tímto za záhlaví. Takže já teď zkusím vzít ten motor. Šup, mám ho celý, zkusím ho položit schválně, jestli to v něm zůstalo, super, je to v něm, takže se dá přenášet takhle, dám si ho zase do knapsaku, ať mi nedělá potíže, a já jsem si říkal, že bych si mohl natěžit, a tady si vezmu ještě pro jistotu do kyblíku jednu lávu sebou, anebo, no jo, vezmu, a tady jsem objevil takové, aha, bude noc, a já mám peaceful, podvádím, tak dáme peaceful noc, nevadí, jde o to ukázat zase nějaký další fint. Tady někde tím směrem je takový písek, kam to vezmem, stačilo by asi tady na ten písek, ten je malý, půjdu dál tady rovně, OK, až tam dojdeme někam na velké pískoviště. Díky tomu, že mám ty chytré boty, tak procházím terénem jako nůž máslem. Bez problémů přeskakuju a po schodech a tak. Tohle je fakt perfektní. Jo, písek a ještě k tomu, že jo, zpomalené padání a ještě k tomu rychlý pohyb ve vodě. Takže super. A jdeme dále, tady někde je písku spousta, tak. Aha. Vyhlídnu si nějaké místo, kde bych chtěl vytěžit písek, tak. A ukážeme si nejprve princip, dělá se to pomocí landmarku, aha, ještě jsem... Škoda, tak ještě, já to udělám tak, že si tu dám waypoint.
bych se tu mohl rychle vrátit. A teleportnu se na základnu, abych si tu vzal totiž nějaké redstoneové torčky, aspoň 3. To znamená, tady někde si vezmu redstone. Tyčky mám, ale málo, to je jedna torčka. Dělám si jich zo pár. Tak řekněme, mám redstone, vrátíme a zase se tam portnu k písku. Tak. Takže jak fungují tady ty markry? Jinak vyrábějí se tak, že jenom nad redstoneovou torčku dáte lápis a máte landmark. Píchnu sem landmark, jeden landmark. Píchnu druhý landmark a píchnu třetí landmark, tak aby byli v jedné rovině a viděli na sebe. A kliknu pravým na ten střední. A oni vyznačí v prostoru čtverec. Jo? Když je dám ovšem, kdybych dal výš nebo níž, když ho tady dám níž, tak už čtverec nezafunguje, protože ten není, jo, musí být přesně ve stejné rovině a musí být přesně pravou úhle vůči sobě, musí být přesný čtverec. Protože se tím maximální plocha, která se tam tím dá vyznačit, je 64x64. A... No, tak snad si to rozmyslel pejsánek náš. 64x64, no tak. A aby se člověk mohl orientovat, když je to 64 už je dost velký prostor, tak když se vedle té torčky zapíchne redstoneová torčka, nebo se k ní tlačítkem přivede signál páčkou, nebo jo, prostě redstone signál se k ní dostane, tak ona ukáže, vyznačí ty směry všechny. A délka toho modrého paprsku je těch 64 kostek, takže víte i maximální vzdálenost. Ono to prochází vším, jo, tady se to noří, když se podíváme sem, tak tady to pokračuje, až bude někde konec, tady furt není, že tady ještě, aha, pokračuje, jo, a někde bude těch 64, tady někde končí. Tak, jo, tady to vidět, takže tady je poslední místo, kde můžu dát další ten, jo, abych vytvořil obrovský čtverec 64x64 třeba. Takže uděláme si nějaký menší, to je zbytečně velké, ale takovou, takhle velkou jámu jde vykopat potom pomocí query. Takže já dám tady jeden a dáme další někde třeba zde. Ať je to efektní, hle, tady je asi, to bude ropa, tu chceme. Tak do té bych moc, ať ji zbytečně nepoškodím, tak řekněme, že sem. Jo, takže mám teď takovýto čtverec. Redstone, když odstraním, tak to zase zhasne. A když na tu prostřední kliknu, tak šup a máme vyznačený obrovský červený čtverec, který chceme vykopat. Tak a teď, když to chci vykopat, tak k tomu, kde ji máme, quarry, položím k té centrální, tomu centrálnímu značkovači. Ono si to vytvoří, ty značkovače vypadnou, takže je třeba je zase pozbírat, pokud o ně nechcete přijít. Většinou se postupně ztrácejí, prostě někde se na ně zapomene a podobně. Ale jsou levné, je to redstone torčka plus ten, plus lápis, takže to není žádná věda. Takže teď už je můžu sebrat, oni vypadli. Mám tady teď zobrazenou tu konstrukci, kterou, jak víme, vykope ta quarry. No a teďka využiju toho, že teda ten motor mám v doli. Jo, a budu potřebovat co? Vodu ideálně, ale tady žádná takhle, že bych si udělal nekonečnou poblíž. To bych mohl. Tak jo, takže já ten motor přece jenom ještě zase tradičně ho položím takhle. Rozvedu z něj tu elektřinu. Kinetic Coblest. Musím vzít nejdřív dřevěnou na výstup toho motoru. A je to správný motor combustion, jo. A teď tu kinesis pipe rozvést napájení.
A uděláme to tak, samozřejmě blbost dát ty věci dovnitř do toho, že jo, to by pak ta kvarie vytěží, což je nesmysl. Takže a tady budu napájet ještě i čerpadlo, kterému udělám nekonečný zdroj vody a bude ještě kousek. Dáme sem pumpu. Tak a pod ní uděláme nekonečný zdroj. Uděláme ze tří. A nevím, jestli to stačí pro pumpu, ale doufejme, mělo by. Akorát, že teď mám v kyblu zrovna lávu, ale myslím, že i tam budu moci, že tam je ještě místo v tom motoru, že se tam vejde. Jo, paráda. Jo, ještě jsem přidal. A teď už jen budu muset, kde je voda, až tady, není tu něco blíž mapa, tady je voda. Tak se dvakrát projdu, to není taková hruza. Jedna voda sem. Druhá voda sem. Jo, už vyjíždí, už ji vidí. Tak, mám nekonečnou vodu uprostřed, takže tam může čerpadlo čerpat. Tohle jim dodá elektřinu, teďka potřebujeme páčku na spuštění toho motoru. Až to spustím, tak to začne kopat a čerpat a já potřebuju ještě teda dostat z toho čerpadla tu vodu, což bude nějaká liquid, nebo jak se to jmenuje, transport fluid pipe. Ale nějakých mám málo, kde šli, tu je 17, ne, transport. Kde jsou fluid pipy? Kinesis? Tady je jich 15, jo. Takže a z čerpadla řekněme, že půjdeme sem. Jo, tak to bychom to mohli napojit. A jo, a někam se musí ukládat výsledky. Takže dáme, jenom si naplním, v zásadě si teda naplním dvojbednu pískem, nebudu to hrotit, dám ji hned vedle, tím pádem to do ní půjde automaticky, nemusím řešit trubky a mám to. Pustíme a začnou se vytvářet nejdřív, jo, rámy kolem, začne to vystřelovat věci a ty začnou, můžeme se podívat, kam dopadnou, letí, je to efektní docela. Ono to začne dělat místo, nejdřív to vybije to, co vadí v tady v té naznačeném kvádru, ve kterém se nacházím, tak všechno, co je v něm vlastně, tak se, a hele, tady je zase voda, přes kterou se to nedostane, no, nebo sewage, nebo jak se to jmenuje. Ale tuhle tu, jo, čili to, co vidíte, vlastně tohle všechno, tady ta část, tohle všechno, co je uvnitř, tak to všechno nejdřív musí vymlátit pryč. Blbé je, že z toho ten písek nedostanu, ten se prostě zničí. To, co se kope, je až pod tou, jo, pod tím kvádrem. A nevím, jestli nevyplýtvá nakonec všechno palivo jenom na rozbití tady toho písku. Udělal jsem to zbytečně velké a tím pádem to teď bude. Ale je to efektní, každopádně. Hyperbola, parabola, kdo ví co. Takže nejdřív, a ne, vlastně on to myslím nerozbije celé, on jenom tam, kde vedou ty, že jo, jo, udělá si místo, aby tam vlastně mohl položit tu konstrukci. I když nevím, jak to sládne tou vodou, ale měl by to nějak vymyslet. A ne, vybíjí to všechno, tak jo, takže je to tak přece jenom. Vidíme, jak si poradí s tou sewage, ale myslím, že to zvládne. Takže je možné, že teď dojde palivo dřív, než vůbec začne něco těžit. Plán je to nechat chvíli těžit, když to natěží bednu, fajn, pak to vypnu a nechám tady jenom, jo, nemusím až na dno, až na bedrock. Jak to vypadá, ale jo, tady je to zatím OK, ono to moc snad uvidíme, aspoň jak dlouho vydrží necelá plná nádrž. Takže to by bylo, jak se vyznačují věci. Tady ty vznášející ostrovy, ty tam přidává Tinker's Construct a na nich jsou slimeové. Je tam slimeové jezírko a sama, je to celé o slimech, je to prostě slimeový ostrov, kde je všechno na motivy slimeu. Různá slimeová tráva, slimeový strom a takové věci, tam se pak někdy půjdeme podívat. Zatím necháme tady efektně
to běžet. A co? Počkám, zrychlím to, pak to střihnu asi až to začne těžit, aby jsme viděli teda výsledek. Jinak už máme teda 20 minut, takže díl je hotov. Začnu asi pomalu v dalších dílech se pouštět do jakoby dalších módů, sem tam, když to bude nutné, protože například právě, když se podíváme na ten motor, tak teďka něco můžu vykopat, že ho naplním, někde vezmu ho sebou, přijdu k hlavovému jezírku, kýblem do něj nakýbluju třeba těch 10 kýblů, nebo kolik se tam vejde. Myslím, že jedna diska je kýbl, takže 1, 2, 3, 4, 5, jo, 10 kýblů lávy. Pak ho vzít tím dolíkem, někde odnést, tam ho postavit a nechat ho tam pracovat a pak zase jo, ho sebrát a odnést klávě, naplnit a tak, prostě uchodím se. Existují třeba v jiném módu a to právě si, a hele, voda, takže to nestačilo. Takhle jenom 3x3, takže ono to bude potřebovat pravděpodobně 2x2, takovou tu klasickou. Takže tady ještě musíme zachránit motor dříve, než se spálí. Takže dobře vědět, takhle to nejde. Ono to saje tak rychle, že to se to nestihlo asi znova vytvořit, ta nekonečná. Takže ji dáme zde a doufám, že ji to mezi tím nevysaje. Tady by to sát nemělo vůbec, možná ne. Aha. No jo, vysaje. Tak já mu vezmu napájení teďka nejdřív. Čerpadlu, aby nemohlo. A znova. Takže jedna voda. Druhá voda. Už to dneska bylo, že jo? Cože? Ono to má v sobě ještě elektřinu do zásoby, že to vysaje i tak. I když jsem to odpojil, co teď už? Ne, zase. Hej, čerpadlo, nebyl mní. Tak já ho budu muset asi ukopnout. Což asi nepůjde jen tak. Jsem ten krumpáč si pozbil. Tak zrušíme nejdřív čerpadlo. A znova. Už to skoro ne, ještě to tam pořád srovnává si plochu nejdřív. Takže tak, nekonečná voda. Je, teď jsem z toho nabral. Jo, ubývá, zatím je tu vody dost, ono již začne ubývat, až to dostáhne 100%, tak to začne pak, teda 100 stupňů, tak to pak začne jakoby chladit a ta voda začne ubývat. V bedně už pořád nic není, protože jak jsem říkal, to všechno se rozbíjí na prázdno teď, ty věci, které jsou uvnitř tady téhleté čtvercové oblasti. Takže tam zkusím dát zpátky to čerpadlo. A připojit k němu zpátky elektriku a budu doufat, že to teď nevysmahne naraz. Ukaž. No, jede, ale zdá se, že voda to stíhá. Takže poznatek, jo, když nekonečnou vodu pročerpadlo, tak to chce aspoň tady tu verzi 2x2. Verze na 3 kostky, kdy prostřední je nekonečná, nestačí. Čerpadlo to vysaje rychleji, než se to asi obnoví. Ještě furt to kope, tak já zatím bych si tu mohl nějaké kaktusy nazbírat, protože kaktusy jsou teďka cená surovina, protože pomocí nich se vyrábějí ty trubky na kapaliny. Oni se používají jako těsnění. To jsem ukazoval v některém z minulých dílů. Takže si brzo chci založit i nějakou pěstírnu na kaktusy. Tak co, ještě tady tohleto a pak už by to mohlo být. Tohle by mohla být poslední hrstka.
a když do toho vlezu, no už jsem to stihl, co mi to dá. Hunger, slowness a poison. Ještě tam to pod vodou čistí. Jo. No, tohle celé, aha, tohle to všechno musí jít pryč. Tady celá ta ještě vrstva, část, no to ještě bude chvíli trvat. Tak. Motor už je zelený, ještě ne. 90 a mělo by se stabilizovat teplota na 100 stupních. Pokud má chlazení, tak se drží na 100. Když nemá, vyleze na 250 a pak se spálí. Když se vám spálí, zkuste si vzít kyblík a vyndat z něj nejdřív všechno palivo, dřív než ho vykopete, abyste ho opravili. Tím vykopáním se opraví, když je spálený, zase se položí a už zase funguje. Ale tím vykopáním z něho zmizí veškeré palivo, které v něm bylo, což je škoda. A abych to dořekl, teda v jiných modech například existuje Ender Tank, což je něco jako Ender bedna, ale na tekutiny. Takže když si vyrobíte dva Ender Tanky, tak co nalijete do jednoho, objeví se v tom druhém. Přenáší se to tak stejně jako Ender bedna, že jo? Když máte dvě Ender bedny, tak do které, když to vložíte do jedné, můžete to vytáhnout z druhé. Takže když máte Ender Tank, tak pak stačí jeden umístit tady u motoru, druhý umístit někde, ideálně třeba v nedru obrovského lávového jezera a tam čerpat lávu a vlastně přenášet ji pomocí toho Ender Tanku napříč dimenzemi. A máte v zásadě nekonečný zdroj energie, protože lávy jsou moře lávy v nedru, takže tím se řeší tady to jeho nekonečné, jinak bych musel prostě pendlovat pořád s nějakými nádržemi a dolívat a podobně, protože tady v Overworldu nikde není asi tak velká, tam sice sopka vypadá, že má spoustu lávy, ale ve skutečnosti to je jenom malá láva nahoře, která vytéká a vlastně ta zdrojová kostka jich tam zas tak moc není třeba, takže to taky není řešení. V Overworldu prostě standardně není nikde opravdu velké lávové jezero, si myslím, no možná v podzemí teoreticky, jasně, ale k němu si zas přivést v podzemí moc kopat nechci, většinou chci kopat na povrchu směrem dolů, že jo, v podzemí už to moc, ale aspoň se dá třeba, když nechcete ty jiné mody, tak se dá třeba, že jo, logicky diamanty se vyskytují do výšky 16. Takže když lovím diamanty a chtěl bych to těžit tady tím quarry, tak je zbytečné to dělat z povrchu. Prokopu se do úrovně 16. Na úrovni 16 vykopu chodby, abych mohl vyznačit třeba klidně těch 64x64 velký čtverec v podzemí. A tím pádem už kopu jenom od 16 dolů. A kopu jenom tu část, ve které by tedy mohly být diamanty, a nekopu zbytečně z povrchu dolů. Takže každou chvíli by mělo být dokopán pracovní prostor. Lávy je tam ještě zhruba půlka. Motor vyrábí 20 RF, jo, teplota 100 stupňů a teď se drží prostě na těch 100. Dokud bude mít vodu, tak si bude držet těch 100 stupňů a je zelený, to je jeho optimální teplota. To má nejvyšší efektivitu, nebo tak něco s tím souvisí, nevím přesně. Tak, ještě někde? Kde ještě není dokopáno? Pak by se měla zjevit tedy, nebo aha, teď se vytváří ta konstrukce. Tady ta vosích barev tyč se vlastně nahrazuje takovou tou oranžovou, skutečnou kovovou konstrukcí. Teď to musím obcházet, ten... No, ale teď tu háží. To není vidět,
tou vodou, nebo ještě tam něco zbylo, tam ještě uprostřed jsou nějaké, aha, které ještě pořád vytlouká. Tak to už budou poslední, ještě tu vidím pár kousků, ale to by mělo být už. Teď dívejte, jo, teď se staví ty. Konstrukce. Tak a už tam jezdí rameno. A začíná asi teda z toho protějšího rohu, jak vidím standardně. To bude nějaký standard, někdy se to může, hodí se to vědět. A už těžíme písek. Tady je úplně dobrý kaktus a nikdo ho nechce, tak ten si vemu. Takže už to těží. Sice nějak chaoticky, to jezdí všelijak. A už jede, jo, už to těží systematicky snad. Jo, a nakope mi to písek. Pravda, já mám mega cool lopatu, takže písek můžu těžit dost rychle i sám. Jo, tohle trvalo díl, než bych párkrát kopnul a mám několik steků, že jo, to tady stačí si zaběhat s lopatou po poušti a není problém. Ale pro účely výuky. Tak a teď už by tu měli začít lozit první a dokonce i pískovec mi to vlastně vytěží, ten bývá pod tím. Takže nechám to seškrábat tak jednu, no víc než, myslím, 5 vrstev písku nebývá, 4-5 vrstev. Takže nechám to seškrábat těch pár vrstev, pokud tomu vůbec vystačí energie, nebo prostě zkrátka plnou dvojbednu tady těch, zase zatím sandstone. Šel jsem na písek a mám pískovec, ale tady vepředu už je písek evidentně, tam bude pod tím sandstone, pod tou kapalinou, ale tady už je to v klidu. Takže to by byla ukázka, jak si zvolit velikost, kterou má quarry zpracovávat. Jinak ten princip s tím, že se tady pomocí těch značkovačů vyznačuje v terénu nějaký prostor, o který jde, tak ten je využitý i ve více různých jiných modech. Mají podobný princip, takže ten se hodí znát jako takové základní techniku. Takže se mějte.